Takže ahoj, musím se vám podělit o takovou radostnou věc, a to sice. Dlouhou dobu jsem měl se svojí škodovkou, svápkou, 1.2 potíže. A to sice, já odevřu motor a ukážeme si, o co jde. Sice o to, že auto mi cukalo. Auto mi nedrželo volnoběh. Auto mi vlastně na volnoběh při jízdě z kopce i kolikrát chcíplo, což není zrovna ideální, protože v ten okamžik nová auta přestávají brzdit. Stejně tak se mi stalo, že chcíplo a tím pádem vypne posilovač řízení, takže s volantem zatočit byl velký problém. Řešil jsem to tak, že za jízdy jsem startoval, přeřadil jsem si na 4 a bez klíčku jsem nastartoval, což taky není úplně ideální pro auto. Říká se, že to auto škodí. Dlouho jsem nevěděl, co s tím udělat. Trápil jsem se s tím skoro 3/4 roku. A už jsem se chystal na technickou, nebo chystám se, a byl jsem z toho už zoufalý, nevěděl jsem, co a jak dál. Jednoho dne jsem se kouknul do motoru. A i když to auto bylo už předtím na diagnostikách a všude možně, a stále mi měnili lambda sondy a všechno možné a říkali, že bohužel nevíme, co s tím je, může to být svazek, může to být, já nevím, co ještě všechno dalšího, čidla teplotní a tak, tak stále se nic nedělo. Až jsem se jednoho dne já podíval do motoru a koukl jsem se tady do těch míst. Tady vidíte, tady to je zřejmě nějaký filtr nasání nebo něco podobného. A já jsem se podíval a zjistil jsem, že tato hadice, která tady takhle vede, tady je zapuštěná do takové silnější gumy, a tady dole taky, tak ta silnější guma byla ze spoda, kam nebylo vidět, tady jak mám teďka prst, tak ze spoda byla celá prasklá. Takže já, když jsem takhle hnul s tou hadicí, tak mi chcípnul motor. Když jsem nastartoval a nechal jsem jí bejt, tak to vrčelo, různě to drncalo. Takže jsem udělal jednoduchou věc, a to sice, že jsem si sehnal kus téhle hadice. To je obyčejná hadice gumová, rozměr takovej, jaký jsem potřeboval, jsem si sehnal. Tady ty sponky, ty originály, ty jsou na takový kleště a to je poměrně na nic. Je s tím blbá práce. Takže jsem si použil tamhle, jak vidíte, normální sponku na hadici. Utáhl jsem to, hadičku jsem tam nastrčil a v ten okamžik bylo po problémech. Takže už se nemusím bát jít na technickou a nemusím se bát, že s autem neprojdu. Takže chci říct, že pokud máte někdo obdobný problém a může se stát, že v servisech, jak jsem říkal, si s tím nevědí rady, protože ty jejich počítačové diagnostiky taky neumějí všechno. Zkuste se podívat na tuhle tu hadičku nasání a ta dělá ty potíže, že mi to v zimě chcípalo. Po nastartování, než se mi zahřál motor, tak to vypadalo, že se motor utrhne, jak se cukal, jak nedržel prostě na volnoběh. Otáčky lítaly od 1,2 do 0,5, vždycky to cuklo. Pak mi to chcípalo na parkovištích, když jsem se rozjížděl, musel jsem auto stále túrovat, aby mi vydrželo nastartovaný. Stejně tak u kulaťáku a stejně tak při příjezdu na nějakou kolonu, která se přede mnou udělala, jsem věděl, že budu mít zase ty problémy. A stačilo k tomu tady to zjistit, jestli je to v pořádku, vyměnit případně tu dolní hadičku, eventuálně tady tu horní, a od té doby je auto v naprostém pořádku. Takže děkuju za pozornost a kdo máte možnost, tak se na to podívejte, kdyby vám auto takhle blblo, koukněte na to, možná, že budete mít stejný problém jako já. Takže ahoj. Jinak je to tadyhle ta fábka. I s naším si dušou.